Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Play hru Total War 3, já jsem tady já Lukáš a budeme pokračovat samozřejmě. No já jsem to minule ukončil, aniž bych si uvědomil, že tady za Deleona jsme se ještě vylodili a mohli bychom zautočit na ten Tasos. Takže tak, mimochodem tady Alcimedon, prostě máme ho v přepadovém postavení, čekáme, jestli na nás zautočí tady ten vozen bouch tady z tohoto městečka. Jo, jinak Achilles lidičky teďka nachází. Kde on se vůbec nachází, kruci? Pilopiu, kam jsme ho poslali teďka? Jo, on tady, jasně, my tady pronásledujeme hektorského kurčinu. No jo, uvidíme, třeba se podaří, že na nás zautočí. Má tam docela dost dobrou armádu na to, aby jsme ho porazili, jakože jo, má dobrou armádu, ale jako uvidíme, co asi bude věřit, že nás porazí, jo, jako třeba jo, třeba ne. Každopádně, jo, musíme ho nějak zkusit ulovit, já bych ho chtěl nějak, protože chci tady ty jeho zbroje, jo, on tady má Hektorův meč a Hektorovu zbroje a ji určitě chci, aby jsme si ji dali na Alcimedona nebo někoho takového. Jinak já jsem tady poklikal vlastně, co jsem tak nějak jakože mohl, nicméně pojďme za toho Deleona na ten Tasos zautočit, ať si to zabereme. Jo, ať tady máme v podstatě další městečko, které... Prostě bude naše, že jo? Tak, co nám zabil? Těžcí vrhači oštěpu, ten zabil těžké vrhače, jo? Jak si to vůbec mohl dovolit? To je pěkný potratěnka tady ten CJ. No, nedá se nic dělat, hele, tady doplníme, co to tady je? Asklepiová přízeň. My jsme možná mohli si dát. Vrhne kámen a způsobí tím poškození, what the hell? Počkej, to bychom si mohli ukázat. Já dáme si vrh kamenem na Deleona, to bude takzvaný kamenový vrhač. Tak, a co tady můžeme? Základní jednotky, takže tady dáme obra. Ten stejná určitě chcípne za chviličku. Každopádně, jo, tady tohle je na goldy. Tohle vypneme pryč. No, pravděpodobně s tím Deleonem ještě půjdeme zaútočit na ten Saos. Možná si tady pomůžeme na ten Polichne. Na ty ilionské hirtakovce, aby jsme konečně sejmuli a tady tuhle armádu mohli využívat, jo, jakože prostě takovou tu represovou armádu. Takže tak, aby jsme si toto, a tady uvidíme Alcimedon, jestli na něho zaútočí nebo ne, protože jako já na to definitivně nemůžu teďka zaútočit, jo, to je prostě blbost. A nebo ještě další plán, že teďka půjdeme zrovna sem a půjdeme tu Ismaru dobít, jakože... Že jednou armádou zaútočíme na město, druhou armádou zabijeme tuhle armádu a pak obouma zaútočíme na Ismaru. Takový je plán, no. Takže tak, každopádně lidičky, já jdu na další tak a jo. Tak jo, kam utekl Hektor? To by mě zajímalo, kam se ten klučina jeden schoval, protože nezaútočil na mě. Počkej, on zůstal na své pozici. No tak, pojďme, okamžitě. Vítej, wow, máme? Ochlup lepší bar, pojďme to vybojovat, já mám chuť totálně ho rozdrtit, jdeme na to. No, mám rozmístěné, zahaju bitvu, každopádně, jo, musí zaútočit, nebo respektive my bychom měli zaútočit a my, lidičky, tady máme speciální kentauří průzkumníky, kteří v podstatě hážou na dálku, jo, a jednoduše řečeno, jsou docela dost dobří tady jako v házení. Oni mají 3 jednotky lehkých harcovníků, takže by to chtělo definitivně smazat prvně je. Těma koněma, nebo vozíkama, nebo čímkoliv prostě, co tady máme. A má tady těžké úderné kopí, což pro nás znamená to, že my budeme definitivně muset tady tyhle ty zrušit tady těma to koňákama, co my tady máme. Jo, takže tak, tady jsou ti šampioni troji, jo. Morálka 121. A zbroj 108, jo, taková jako slabotka. Takže tak, jinak já tady jdu i hned útočit na ty úderné kopy. Já jsem tady armádu zhrnul do takového valu v podstatě. Jo, ono to je nejlepší možná taktika, kterou můžu 100% udělat, takže tak. Tak, ty úderné kopy nemají samozřejmě žádný štít, jo, takže tam by měli dostávat docela hodně velký damage okolo těch harcovníků. Jo, vidíte, že fakt jich umírá docela hafec. Tak, a my... No i tady ty harcovníky budou mít část v lese. Takže by to chtělo toho využít. Já to možná... Ne, tady mám už to neobědu. Možná bychom měli začít tady... Oni se mě snaží následovat, tak to je pěkné. To je roztomilé. Ty kráso. To je damage 999, kámo. Úplně nejvíc. Brutální. Krásně, dívejte se na ty harcovníky. Oni mají mimochodem tu
Mimochodem počkej, jak se to řekne. No, že je můžete dát tady na tu bílou čáru, jakože jo, to je prostě úplně super věc. Takže tak, wow, počkat. Tady Hektorovi vyvolení mi tady útočí na vozíky, co mi nelíbí. Tak, my chceme zaútočit tady na ty harcovníky. Bacha, tady jsou ty úderná kopí, to je counter proti vozíkům, by the way. Jo, že to nechceme. Tak, dělej. Tak, tady nás nechytí, že? Neměli by. Tak, na strážce, nebo šampiony troji, tak se asi vysedeme. Pojedeme směrem sem, musíme střílet na ty Hektorovi vyvolené, protože ti jsou oč tu běží. To je silná jednotka jak prase. Jako, co si budem, to jako... Kámo, proč jde to tak pomalu, ty vodošek, ti Hektorovi vyvolení mají 60 rychlost a my máme 71 ve vozících. Jsou jako sprinteři, nebo vole, co to je, tady máme jednotku Usainu. Pravděpodobně jo, ale oni tady tu těžkou, no, tak tady ta těžká jejich pěchota. Ti šampioni tak mají daleko míň. Mají 30. Ale tady ta jednotka vyvolených, ty vole, co to je za sračku, jako. Proč se zastavujete? Já jsem vám řekl, sem a jdete. Oni jsou úplně retardí lidi, ty vado. Tak, hele. Útok na Hektora. Tady Myrmidoni sem, A ještě si oddělejte ten štít. Ještě útočit tady. Tak, se mi to líbí. Tady charge, takhle. No a... 3, 2, 1 a včil. Tak, tady Hektorovi snížíme zbroj. Tak se mi to líbí. No, dívej se, harcovníci už nebudou harcovat tady, tak se mi to velice pěkné. Tady máme zapnutý ten distanční režim, aby jsme v podstatě jim utíkali, když nás budou následovat. A to se moc neoplácí tady ten režim, no. Tak, já jsem zvědavý, jestli vozíky něco udělají těm Hektorovým vyvoleným. Tak, zastrašíme tady šermíře. No, paráda, tak, pěkně jsme je zhrnuli. Tak se mi to líbí. No a jedeme sem, pojďme. Tak, tady jsme je nádherně obklíčili, tak to má být, tak, tady ta jednotka nedělá nic, proč, toto... Tady nás následují hoši šampioni troji a jako vůbec se mi to nelíbí. Musíme s tím něco začít dělat, ty vole. Pojďme tady jim ujet a pojďme tady střílet jim dozad. No tady těchto jednotkách. Tak, tady začni střílet. No, výborně. Výborně. Tak. Kámo, prosím tě. Achillesi, vole. Já bych tady hrozně tě žádal, aby si tady dával fight s tím... S tím Hektorem, jako. Já ho potřebuji zmáznout. Godlike power, přesně. Tak, tady ty úderné vagabonty potřebujeme dát pryč. Tak, tady jsme odjeli těm strážcům troj, nebo těm šampionům, kecám. A to mělo být v pohodičce, tak. Tady za nima nejeďte už. Tak, super. No a tady do nich znova nalítneme. Za chviličku, toto si ještě nebudeme dávat, to je brutal heal. Tak, tady jsou ty úderná kopí, to se mi vůbec nelíbí. A musíme se pořád zůstat v pohybu. Tak, házejte. A borec si dal nějaký boostíček. To ti kámo ale nepomůže. To ti vůbec nepomůže. Tak, zaklikneme si tyhle sty. Házejte na ty úderné kopy. Ty krásu, jako Hektorovi vyvolení musím říct lidičky, že vydrží fakt jako hafec, jo. To je jako, to není sranda, protože fakt jako mají hodně dobré jednotky. Enemy hero sustain the wound, paráda. Tak, jakmile získáme v podstatě ten. My budeme mít méně životů, tak definitivně bych chtěl
definitivně bych chtěl je toto, doplnit si Achilleusovi životy. Tak, pojďme tady do nich najet. Pojďme, Hektorovi vyvolení. Oni je zhrnou, ty vado, ale jim to neubírá skoro životy, to mě se nelíbí vůbec. To mě se nelíbí. Tak, hele. Vás, kluci, dáme takhle tak do line sem. A tady ty dvoje fetýská kopí dáme tady a vy na ně následujte tady. Se mi to líbí, vy následujte tuhle tu druhou jednotku. Tak, tady je dáme na blízko a půjdeme zautočit na tady tyhle ty střelce. Tak. Na Achillesovi si dáme zase tady toto. Tak, úžasné. Tak, tady už nemáme co dalšího fušovat. Jo, tady jsou ještě ti šampioni troj. To není zase jako úplně dobré. Tak, vás tady vyženeme, co mi to líbí. Tak, a pojďme vozíkama zase jezdit. Jako Hektorovi vyvolení se mi nelíbí z důvodu toho, že fakt toho vydrží hodně. Jo, dívejte se, tady prostě ta jednotka má 226 kg a fajtí tam proti Myrmidonům a jako, nevím, no. Hele, těžkou pěchotu, tyhle ty stáhneme do zádi. Tyhle ty stáhneme do zádi, ti už mají docela málo, a i tyhle ty dvě jednotky. Jo, protože to, já o ně nesmím přijít, jo, to je základ. Já je můžu totálně jakože rozdrtit, ale nemůžu o ně přijít, to by byla velká bída. Achilleus docela dostává, jako už má čtvrtku dole. Morálku snížíme na těch, co mají málo. Tak. Tak, běžte. Tak. No, tak se mi to líbí. Pěkně. Pěkně jste to rozhrnuli. Dobrý, stáhněte to a pošlem tam vozíky. Tak se mi to líbí, takhle. Hele, začneme doplňovat Achilleusovi životy. Neboť jelikož protože, tak už má skoro u půlky, už je na takových 60% jenom. Tak, pěkně. Pěkně jim tady projeďte ty záda, ty vado, tak se mi to líbí. Tak, druhou těžkou pěchotu stáhneme. A zase stáhneme vozíky. A zase najdeme koníka, mami. Oh yeah, tak. Tohle to mě baví. Tak, hoši, ale tady už běžte. Pojďte sem. Tady už na vás atakujou ti šampioni troji. A to přece jenom nechcete. Ty krásy, oni jim ubrali stovku. Tady útočí na ně třeba, nevím, 80 koní. A prostě oni jako nic. Jim je to úplně jedno. Kde? Jo, tady jsou hochu zase. Kolik vás je? 14 v pluku, to si děláte srandu. A vy jako přežijete, jo? Tak to je jako hodně pěkné. No, tady pěkně budeme střílet dozad, tak se mi to líbí. No, Myrmidoni tady jako taky docela dostali. Tak, těch Hektorovi vyvolení, to bude asi jedna z nejlepších jednotek ze hry, bych si tak tipnul. Tak, tady už utíkají, tak a pojďme tady rozdrtit lidičky, je to naše. Máme vítězství, porazili jsme opět Hektora. Já jsem zvědavý, jestli mu dokážeme ukradnout nějakou tu zbroj nebo něco. Protože bylo by to samozřejmě super, jo, co si budeme. A já tady jdu rozdrtit ty zbytky a potom sám ozvu. No jo, Hektor dostal podruhé na boudu. Kámo, prostě já ti říkám, měl by se trošku víc snažit. Tak, co jsme tady nechali? Dvě jednotky Hektorových, tady ta jednotka má 310 kg, chápeš to? Ty krávo, to je něco neskutečného, hele. Buď jim můžeme smlouvat s těma životama, anebo je nabereme. Já bych potřeboval teďka asi spíš doplnit. Já bych teďka potřeboval doplnit, no ty tři jednotky se ještě stáhnou. Takže na ně zaatakujeme. Tak, trojský Hektor, ukradeno nepříteli, loď. No, Pentekontoros. 10 pohybové kampaň při pohybu na moři. Oh yeah, to je docela zajímavé. Tak. Zničíme ho. On tam má teda nového hrdinu, nějakého Admetose. On pravděpodobně, ne, to je jasné, to je pěchota z meči štíty, to je ta jednotka, jasné, těch Hektorových vyvolených.
Tak, doufám, že ho zabijeme a nic nám nezemře, jakože žádná hlavní jednotka, to je dobře, tak. No a ještě samozřejmě doplníme, tak pojďme. Super. Tak a teď bych chtěl pohybovým postavením se dostat aspoň na... Jo, tady to půjde. No a dívej se, jak se nám to nádherně doplní, tak se mi to líbí. Tak, báječné, dobrý, hele, tady to můžeme dát taky na vyšší level. Možná bychom měli udělat ty Myrmidony tady v této, v tom Eritai. Protože tady máme postavenou i tu budovu. Ne, my tady nemáme, jo? My tady nemáme budovu na... Jo, tady je růst, jasně, tady je Heřin chrám, ten dává taky růst. OK, OK, dobře, dobře, takže to jsme teda vyřešili tady Achillése. To jsme tady vyřešili Achillése, tady tohoto, toho Deleona. Tady na nás nezaútočili, by the way, jo. A mě by zajímalo, jestli teďka zaútočit, mohli bychom ještě zaútočit na ten Saos. A potom si jít pomoct tady na tu Istmaru, jo, to určitě asi uděláme. Nebo určitě asi, asi určitě. Co tady můžeme, co to tady je? Korimbanty, ty krása, to je zajímavý název, to bude zase nějaká pornoherečka, Korimbarty, mhm. Tak, toto by bylo, toto by bylo. Tady všude musím nasázet ty hradby, já jsem na to teďka delší dobu jsem se jako flákal. Na ty hradby tady stavět, aby nám to tady někdo neembušnul. Tak, tady, přemýšlím, že to posunu až za ten mostek, ale to by asi nehrálo v tom žádnou roli. A ještě mě napadlo, kdybychom to dali sem. Co kdybychom to dali sem, to přepadení, to je na našem území. A on v podstatě bude chtít tady tu Abdéru, jo, to by mohlo vyjít. Tak, my jdeme sem, tady se vylodíme, šup. No, příští tak si zabereme Saos, tam mimochodem můžeme nějakou tady tu jednotku těch Korimbantů, nevím co to je, ale určitě to bude zajímavé. Korimbanta, je to nějaká jednotka štít a kopí, to se určitě oplatí. No a potom si tady půjdeme pomoct na tu Istmaru. Takže tak, každopádně já tady jdu zase potáhnout a potom sám ozvu. No výborně, já jsem tady teďka ještě naklikal vlastně v diplomacii útok na... na tady v podstatě ty ostrůvky, co tady máme. Jo, to je vlastně, jo, tady, Dionysas Naxos, jo, tady ten ostrůvek mají tady ty, tady tíhle z ti týpci. Každopádně dal jsem taky tady útok Itaku na Salamis, aby zničila tady tuhle tu frakci, protože už mě tady štvala. A jinak tady vlastně Dardánie, tak tady má Knidos, nebo Knidos, já nevím, jak se tomu nadává. Tak jsem tam dal zaútočit Hippolytiny a Amazonky, protože jsou tady kousek od toho, takže aby jsme to tak nějak měli. Jinak jo, já jsem teďka chtěl přesunout Achillése definitivně domů, že jo? To jsem definitivně chtěl. Což znamená sem. Přejít to tady. A půjdeme směrem na tady tyhle ty zase města, zase to tady pěkně všechno vypálíme. Tentokrát už tady máme jakože města, které vlastní Itaka, takže to je definitivně zlepšeníčko. A jo, takže Achilles došel sem, tady si doplní ten poslední zbytek, tak se mi to líbí. Tak, tady už vystavujeme někde na tu čtverku, tady jasně, pohodička. No, pojďme zaútočit tady s Deleonem na ten Saos. Tady na mě, na toho Alkimedona nemají chuť nějak jako zaútočit. Vůbec se jim to nelíbí. Vůbec se jim to nelíbí. Tak, co nám zemřelo? Jedny harpie a jedni těžcí vrhací oštěpů. No dobrá. Se nedá nic dělat. Tak, toto, něco jsme získali. Tak, a tady na Deleonovi, co my tady můžeme lupnout? My jsme tady chtěli zkusit toho vrhače, že? Vyšší poškození kamenem, kámo, bude házet tyhle kameny. To je docela brutál. Tak, tady dáme hradbiáše, ať se to staví. A jo, tady potom dáme něco postavit. Nicméně... Jo, tady nic neuděláme, já tady zase špízákem tady můžu otrávit jim studnu. Jestli to nějak půjde. Ale to je tak všechno, co tady můžu. Jinak tady tenhle armáda už tady sedí dobrých chráň, třeba 30-40 tahů v té Miríně a tady ti ilionští hrtakovci na to vůbec nemají chuť zaútočit, takže tak.
No, tady naverbujeme dvě jednotky obyčejných kopijeníků. Někde mi to hlásilo, že budu mít spouru, že jo? Pokud já se nepletu. Kde pak to bylo? Postupy hrozící povstání. Tak, kde pak to je? Je to úplně dole, že? No jasně, že to je dole. Tak, minus 11. Já mám v Dodo něco si rozbořeného. Tak to je prima. Tak to je prima. No, my máme 14 000 teďka příjem. Já tady dám jenom obránce, jestli ho tady někde najdu. Obránce, společník. Tyva, 4 litry, 4 litry. Tak to je jako luxus. To je jako luxus. Tak, tady dáme toto, toto. A naverbujeme tady. Naverbujeme tady kopii. A uvidíme, no. Uvidíme, co bude další tah. Každopádně tady teďka možná budeme mít spouru. Já si myslím, že tady teďka, a i když jsem teďka ty budovy opravil, takže to stejnak. Teďka, když bych to zní. Ne. Tady prostě, tady nám chybí to hlavní město. Tady s tím nic neuděláme. To mě fakt jako štve. Ale nic s tím neuděláme. Takže já tady jdu zase potáhnout ve městečkách a potom sám ozvu. Tak, co pak tady máme? Ze vzdálených břehů. Tak, co my teďka potřebujeme? My teďka potřebujeme vliv, spokojenost. Dobře. Co já to jsem tady většinou dával? Já jsem myslím dával. Myslím, že tady toto, že? Dáme tam toto. Tak, tady máme tu spouru. Tady máme tu spouru. Šestková armáda. Nebo, jakože chápeš. Pěchota. Tak, oni když na to zaútočí, tak to snad nějak jsem měl dát, tady toto. Když ne, tak tam potom uděláme peklo, no. Tak, hele, kde máme toho De Leona? Tady by to mělo nějak chviličku vydržet aspoň. Tak, my když přejedeme, tak se vylodíme někde tady. Zrovna to jo, jasné, počkej. Takže já dám takhle sem. Jo, nám to nevíde ty kroky. OK, tak se vylodíme se tady. Vylodíme se tady a potom půjdeme zrovna s tím Alkimedonem, jako. Půjdeme na ně. Hele, tady ještě půjdu na svoje území. Jo, vyšlo to. Kámo, úplně na poslední krůček. Perfektní. Tak, tady to chvilinku vydrží, než tam přijdu potom zabrat ten Imbrasos. Jo, můj plán je takový, že by jsem chtěl tady ještě tady tu Ismaru a tady ten Zentrihos. A potom třeba tady těmto, tady s těma to nevím, jestli mám válku, nemám s nima válku, takže zkusíme jakože prostě aj tady s těma to prasatama, nebo jak prostě mají tam ve znaku prase. Tak by to chtělo s nima uzavřít mír, jo, aby jsme mohli v podstatě něco jakože udělat, no. Aby jsme se mohli dostat sem přes ten Centos a začít zabírat tady tu Dardány. Každopádně, pojďme si ještě potáhnout s Achilleusem, protože ten je tady někde úplně pryč. Tak a my půjdeme, my budeme chtít zničit tady tohle to definitivně, že? Tak. Já jsem zvažoval, že by jsem tady ještě místo něčeho naverboval nějaké lepší jednotky, ale ono ti kentauři průzkumníci budou zatím stačit. Jo, tady má 15-kovou posádku, ale to město bude, no, jako je tam něco vystaveného, ale je to takové slabší, no. To takové hodně slabší. Takže tak, jinak se vším jsme si potáhnuli, tady zase nic. Tady bych potřeboval nějakého ze spojenců, aby tady na to zaatakoval, aby už jsme to měli tu provincii, nebo už mě to nebaví, jak to tady prostě pořád stojí. Jo, to je fakt na prd, ale já s tím teďka nic nezmůžu. Každopádně já jdu potáhnout, možná by se měl vyobchodovat nějaké lepší podmínky, mimochodem už tady máme taky důvěryhodnost jenom minus 4. Takže už bychom měli vyobchodovat jídlo za chviličku úplně v pohodě. My surovinu, kterou máme, tak jsou pořád peníze, protože všichni okolo mě tak mají docela málo peněz. Jako Sparta má všeho dost, ale mohli bychom zkusit ní teďka, jestli půjde vyobchodovat nějaké žrádlo. Kaž. Co já chci? Já chci tady 5 000 takhle. A ty chceš po mně takové dary, jo? Dobře, zkusíme 10 000, jestli. Co si řekneš za 10 000? Jo, ty si řekneš akorát víc peněz. OK, tak si dáme. Ne, počkej, já to úplně. Já to úplně dám tam 20. Jo, GLA chceš a ty mi dáš 3 zbí. Počkej, moment. GLA-ko, tak
Já to tady na to mám. Já mám. Jo, počkat, to je Sparta. Tak, já mám tady. A ty mi dáš co? Trisby? Kde je Trisby? Proč nevidím Trisby? Ty mi dáš, počkej, jako já tě mám vyměnit město, které já nepotřebuju, za město, tož to je úplná blbost. Tož to je úplná blbost. Hele, 20 litrů teda neklapne, já tam zkusím dát 15. Si bude chtít nějakou výměnu něčeho. Jo, on chce ještě aj šutry. Jo, tak to asi vemem, protože my teďka jsme bídně na tom. Tak aspoň dobrý obchod. Na chvilku nám to vydrží. A jako škubal nás jak svinu, ale nedá se nic dělat. Každopádně já tady jdu lidičky ještě potáhnout. A potom se vám ozvu. Dámy a pánové, já jsem se vylodil z armádu De Leona samozřejmě a oni mi na tu armádu zaútočili, protože Alcimedon byl schovaný v lesíku a jako teďka se nám teda, nevím jestli se nám povedlo nebo nepovedlo přepadení, ale jako řekněme si na rovinu, ten bar jako, Ach jo, proč bys to dělal? Proč bys to sakra dělal? Tak, aspoň to bude rychlejší, že? Aspoň to rychlejc tady dobijeme. Tak, zemřelo nám něco do podstatného? Samozřejmě obři, že jo, jak už bývá klasikou. Ti obři tady jsou hrozně slabí. To je jako úplně na prd. No, hele, doplníme si. Tohle to byl dobrý útok, jako musím říct, že 10 z 10. 10 z 10. 11. armáda a Ismara je v podstatě teďka pro mě na talířu připravená. Normálně na večeru si udám teďka. Dívej se. Tak, hele, nájezd, ten tady nájezd ničí pořád, ukáž, co tady máš, ty už máš tady 10 lidí v armádě, dobrá tedy. Tak, a tady lupnu toto, tak a jdeme sem, v té Ismaře provedeme podvratnou šeptandu, příhodné selhání, se nedá nic dělat, tak, Alcimedonem zaatakujeme na tohoto siege, ukáž, utečeš, neutečeš. Je to čestný klučina, má dobrou helmu, kámo, vypadá to jak čepice na spaní ze 14. století. Kecám, není vůbec pěkná. Tak, smlouváme se životy, protože máme plno. No a zaatakujeme na tu Ismaru, to jako, to bude hodně rychle. Aha, tady ještě tady tenhle armáda, tak pojďme zničit i. Dobré by bylo, kdyby tu armádu měl tak blízko města, že bychom ještě ho vyhnali z města, to by bylo jako hodně povedené. Tak, tady zase smlouváme si životy, chceme papája. A Ismara. Tak, tady. Jedna armáda, teďka ještě De Leona. Jo, jako to půjde jak po máslíčku. Tak, tady to zebereme. Agenta tady ještě. Agentem se tady půjdeme podívat, co už tady mají ti prasečáci. A tady můžeme zničit. Jo, kurně, dobrý typek, vypadá dobře, kámo, ta oranžová, to je pěkná borba. Ještě tam chybí červená, myslím, a měl bys tak Rasta. Rasta boy. Výborně, tak, super. Bysme teda měli ukončený, no a jdeme dál, že jo. Tak, já jsem si chtěl podívat sem, tady je ten kozel. Ten kozel, kolik má provincií ten týpek s tím kozlem? Jednu jenom, jo? To bychom mohli vzít. Toho musíme vzít. Tady jsme na tom jak -9. To nějak půjde. Tak, Achille se přesuneme. Přesuneme tady. Počkej, tady ta posádka má 0. Síla posádky. Tady někdo to možná vyraboval. Pojďme přistupovat carefully. Jestli tam je trojský Paris někde. Kde my máme vůbec Parise? To je někde vidět, já jsem ho viděl naposledy někde tady, dole. Tady někde dole byl. A on má taky silnou armádu, on tam má ty trojské prince, to jsou střelci jak hovado, jako. To vůbec nejsou slabka. Takže tak. Každopádně, -47 jídlo. Co se stalo, ty vole? Teď máme nějakou tu, nějaký booster nebo něco? To se mi nějak nezdá. Jako jsem rád, jo, ale nezdá se mi to. Tak, Delon má level. My mu teda tady dávali teďka to házení tím a ještě můžeme provádět střelecké útoky, všestrannost, dáme mu střelecké útoky, toto bude takový univerzální jednotka, pěkně Luke, pěkně.
Tak, tady dole jsem se na to díval, že jo, tady máme tu spouru. Jasně. OK, dobrý, já se vám ozvu, jakmile tady potáhnu, zase tady mám 18 tady týpku. Agent má level dokonce a všechny tady ty věci, takže potom se vám ozvu, cajk. Ale nekecej, rebelie mi tady zaútočila na Onchestos, no tak to tady ukončíme zase. Výborná práce. Jdeš pryč, tak, nádhera, super, super, to mi udělalo velkou radost. Tak, teďka už tady teda nemáme CJ, takže už to půjde úplně po máslíčku. Tak, já tady tu armádu opět zruším, protože nechceme platit kolik, 1600 jídla za tah, jo. Dáme ji pryč, to by mělo být, teďka by tam měl být ten, jak se tomu nadává kruci. Vojenský zákrok, ano, vojenský zákrok, to nám vlastně dá do plusu nějaké bodíky. Což je paráda, tak, hele, mimochodem lidičky, já jsem ještě minulý tah, tak, hele, tady je prase. To je prasopes, dívej se. Dvacítková armáda prasopsa. No, hele, stáhneme se asi zpátky, necháme jim to. Já jsem to tady kolonizoval, jo, stálo to úplně prostě skoro nic. Tak uvidíme, jestli i také zničí a potom tam když tak dáme něco dál vystavět. Každopádně, jo, pojďme zaútočit Alkimedonovou armádou. Ta teďka není nějak poškozená, takže tak. No, výborně. Tak, další frakce na našem listu zničených frakcí. Předpokládám, myslím si, že tady tohle to byla jejich poslední provincie. Takže tak. Tak. Zmereme si to, tak, super, super. Mimochodem už máme 3000 do plusu, nevím jak se mi to povedlo, jestli mi někde zničili nějakou armádu, ale myslím si spíš, že ne. Tak, Dřevorubcovou chatu zrušíme a postavíme tam definitivně potom tu hradbiáše. Tak, a teďka, s těma to nemáme válku, takže ty nemusíme čistě teoreticky dráždit. Oni mají s kým? Oni mají nepřátelství vůči trojskému Hektorovi a Dardány, takže s těma bychom možná mohli vojenský přístup s nima jako zabrat. Počkej, oni mají hlavní město? Ten Aenos, jo, Aenos je hlavní město. My tady frické válečníky, jsou fritzci, kámo, úplně největší. Hele, zatím na ně útočit definitivně nebudeme. Tady možná nebudeme muset dělat ani hradby. Půjdeme na ty, zrovna na ty prasečáky si to tady zabrat do zádě. A uvidíme. Já to jdu teda, já jdu s nima vyjednat ještě přístup, no, nevyjednám s nima nic, vůbec mě úplně mě nesnáší, takže, takže tak. No, bychom možná měli teďka zaútočit na ten Imbra, ale to je blbost, to je moc blízko tady Sparty, jako, to je moc blízko Sparty. Hele, my půjdeme neoprávněně přes jejich území, já se budu velice moc potom omlouvat, ale to se nedá nic dělat. A půjdeme tady na tu Zorneleu a na tu Absintiu. Kámo, to je jenom Absintia. Mě tam chlastají Absint úplně ve velkých měřítkoch. Tak, to by bylo, toto by bylo. Tady uvidíme, co se bude dál dít. A tady jsem chtěl zaútočit, tady, jo, nám ještě nevíde kroky. No, to se nedá nic dělat, takže pojďme sem na hranice. Tady můžeme ještě doplňovat jednotky. A já jsem zvědavý, kde pak máme Messie Parise, protože jako on tady určitě někde bude, tady by to chtělo dát dalšího nějakého agenta. Já můžu v té Pelopii udělat agenta? Můžu zde udělat velvyslance nebo zvěďáka, že bychom tam udělali zvěďáka. Bylo docela v pohodě. Provedení nepřátelského, náklady na provedení. Dohledu pro domovské vojsko. Šanci na úspěch nepřátelských proti tomuto. Tak, dáme tady tohoto. Lupneme ho tady a půjdeme se podívat, musíme hlídat, kde je Paris, protože ta armáda je jediná, která mi tady dokáže udělat nějakou neplechu, samozřejmě taky i taky toho, taky Hektorova, ale to je v podstatě to samé, oni v podstatě fajtí a spolu, že jo. Takže tak, tak tady dáme toto, dáme tohle, mě už tady tohle, to je jenom takový špízák pro mě, aby jsem věděl ty jejich pohyby. Tak, co pak tady máme v tom městě? Prosluje, šermíři, trojští válečníci. Jo, to bychom měli dát, Achille jsem v pohodě. A jo, lidičky, tady máme teda tohle.
Paráda, to máme teda celé, tady rozdělím příkazy. Každopádně já to tady lidičky ještě polupu a příště bych to viděl, že už tady půjdeme útočit zase na Trojany. Jo, zase tady půjdeme doničit jich pár zase městeček. Stejně tak tady na ty, já nevím, jestli to je Gálie, nebo co to je za týpky, ale to nebudou Gálíci, to jsou nějaký absintové prostě, jo. To oni chlastají ve velkém fakt jako absint. Mají tady nějakých 7 provincií, takže definitivně budeme chtít je zabrat, jo. Oni tady mají 2, 4, které vidím a další 4 budou pravděpodobně tady úplně u tého býka. Takže to bychom definitivně chtěli tady zebrat. Jo, takže tak no. Každopádně lidičky, dávejte lajky, komentáře, odběry, ptejte se na co jenom chcete. Já tady ještě teda potáhnu agentem a to bude všechno. Mějte se pěkně a čau, ahoj.